Pojď doleva, pojď, pošluj to tam. Šup. Jo, pojď, ještě. Šup. Tak si trhni nohou, ty čur. Ty seš p***a, vole, ty tady flinta máš asi na co, vole. Nasir se tam už. Again, okay, I'm part of the Crow Gang, guys. Crow Gang. Does you have a crow? I don't have a crow. Kakničky! Kakničky! Ty jsi je skoro zabil, ty hajzle! Já bych jí sunul. Já taky. Merry Christmas. Ty odbočovat nemůžeš, viď? Máš tam plno, ale ten blinker jako... Dej si blinker, až budeš moc odbočovat. No, tohle to už je lepší. Akorát, že tady to je místo, na kterém není vidět.
konečně, jupí. A hned doleva. Jsem ze západu vest.